Naším dalším hostem je Andrej Babiš. Tak pane Babiši, je vidět, jak máte tu průpravu teď z té kampaně, že už se umíte klanět a všechno. V podstatě, že byste když tak mohl skončit v showbiznisu. No, ne, že bych vám to nějak doporučoval, ale už byste tam možná obstál. Ale ono to není tak dlouho, co jsme tady se sešli. Tak je to 2 roky už. 2 roky je to už. Budeme mít výročí teďka. Budeme mít výročí, tak si to připomeneme. Nic se vám nepřines teďka, se omlouvám. To nemusíte, já vám pak řeknu, co bych potřeboval. Prosím? Tu placku, ano, bude líp, jsem mal přinést. No to já bych asi moc nenosil, ale tady se sám podívejte, možná se vám to bude zdát zajímavý. To je z toho čili našeho... Čili byste to nevytvořil s tím, že to bude ta iniciativa, která bude mít když tak tu organizační podporu od vás. No, já tam budu dělat organizátora. Já se nikam necku. Agrofert nikdy neprodám. Proč? No protože já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik. Jako. Stačí, ne? Já nechci do politiky, jste říkal, no, abych nebyl nechci, dobrý politik. No, tak ale já jsem si to myslel, že to tak bude, že někoho najdu. Jsem ukecával plno lidí, Karla Janečka, Teličku, Martina Jána. Lidi, kteří mají lepší ten kádrový profil než já. No. A člověk nikoho jsem neukecal. Ale je pravda, člověk, když dlouho hledá, nakonec najde sebe, ne? Ne, no tak... Jako, když chce opravdu ne, někoho tak, dobrýho, ne, tak, ne, se nakonec lidi... podívá do zrcadla a řekne Andrej, ono jako. Ne, ne, to tak nebylo, ale všichni mají stejný názor, všichni by to chtěli změnit, akorát každý už na to hodil placku, že říkal, nic se nezmění. Takže nikdo nechce to se zdát svého pohodlí a taky odvahu. No odvahu to. Protože vyzvat celý metrik zase není jednoduché. A ten systém náš, který to je pravda. Kol tady po tom rozhovoru s paní Rázlovou. Poslouchal jste to? Jo, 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 to je zajímavý. My máme kolegyni hnutí paní Jourovou, ta taky se dělá. To je podobné. Bohužel. No, ano, to vím. Nespravedlivě, demonstrativně ano, ano. Zatčeno na letišti. Ano, to vím. Teďka se soudí 5 let a získala 3,5 milionu odškodné zatím. No vy máte to. No já mám ten. Vy máte to psané. To má vyšší cenu. Tohle mě dneska přišlo, pane Babiši. Tady mě nějaká paní, nebudu ji radši jmenovat, abyste ji nepronásledoval, do Břichovice. A ona mě napsala, že dostala tohle do schránky od vás, ty letáky, ano, a píše, že zejména se jí zdá zajímavý, co nabízí tady pan Komárek. A tady mě to zaškrtla, kde je napsáno, a budeme méně krást. Jo, tak to je, jo, to já znám, tak to je překlep, to tak nebylo jako myšleno. Ne, tak to víme, to byla potom korektura, no, to tam někdo blbou vytisk. No tady je budeme méně krást, čili ta paní, co jí nebudu říkat to jméno, určitě. Ona píše, a co teda dělali do psu, připouští, že kradli. Ale to se změní. Ne, to jsme trošku podělali v té tiskárně, ale my určitě nebudeme vůbec krást. Ale zase je to upřímný. Ne, tak... Martin Komárek je novinář a on se vyjadřuje jinak. Já vím, že je novinář a já vím, jak se vyjadřuje, ale... No novináři celkově se vyjadřují jinak, jak, ano, jak ale my jako. Tohle to je pravda, že je to upřímný. Nebudeme, jo, jako, nebudeme slibovat, že nebudeme krást, ale míň. Malinko vás obereme, ale malinko jen. Ne, ne, určitě ne, tak to nebylo myšleno. Nebylo. Ne, určitě. No ne. A teďko, já poprosím plazmu, teď máte malér, že jo, to víte. Jo, to jak, je ta reklama na to, vodňanský kuře, to je vaše kuře vlastně, že jo? No, naše, no. No. České kuře. Tak my si tady pustíme, no, české kuře, vodňanský kuře, no, ne? Naše, no. No, naše. Dobrý. Jako vaše, kuře, teda. Jo, jasně. No, ale teďko si... Předpokládám, že taky ho jíte, ne? Je chutné, no. Zdravé, no, šťavnaté. Šťavnaté, jo. No tak teď si ji pustím, abychom si ji připomněli a já vám řeknu, co z toho máte za malery, já nevím, jestli o tom víte vůbec, že Rada pro rozhlasové a televizní vysílání už to studuje. No, dneska přišel dopis nějaký. Přišel dopis, jo. Tak pusťte nám to. Tak určitě bych toho Babiše i volil, ale on do nás furt zpět tu chemii, abychom jako nabrali hmotu.
On teď chce dokonce lidi nalákat i na toho Jardu Jágra. Ten Slovák si prostě myslí, že vy Češi jste úplně blbí a necháte se zblbnout nějakou hokejkou. Fuj, to je ten největší humus, co jsem kdy žral. Prevoličou to stačí. Hodňanský kuře, to je česká extraliga. Prevoličou to stačí. Tuhle verzi neznám teda, to vidím poprvně. Nevím, no tak to možná nějaká exportní, ale... Ne. Ta rada se rozčiluje, že se propagujete v podstatě v televizi tou reklamou a že to je možná protizákonně. Ta rada nepotřebuje ani, aby to bylo protizákonný, oni mají oblíbený termín problematické z hlediska zákona, to znamená, zákon jste neporušil, ale malinko by mohlo přijet auto ráno. Takže ale... tady slovy paní Rázlovy. Ale já bych vám ukázal, my, protože jsme v tom dobrý, tak my jsme se rozhodli, že vás zachráníme tak a my to za vás vyvážíme. Jo, děkuji. Podívejte se, je to, pak vám řeknu, co to stojí. Ten nejlepší křídlo, jaký jsem kdy měl. Ano. Ten nejlepší křídlo, jaký jsem kdy měl. To tak, tak je. Ten nejlepší křídlo, jaký jsem kdy měl. Mně se to teď nejeví. Ten nejlepší křídlo, jaký jsem kdy měl. Ano. Ten nejlepší křídlo, jaký jsem kdy měl. Vidím tady velký potenciál. Jsme vás zachránili, protože jsme to dovyvážili. A teď druhá věc je. Vy to z velké části organizujete a financujete. Čili všichni ty, a sponzoři teda. Ale všichni, no ale vy jste organizátor. No, a my máme 460 sponzorů. Já vím, dobře. Žádná partaj nemá oficiálně žádný sponzor. Nemá, no ale dobře, ale vy jste ten tahoun toho. Čili pokud člověk s ANO, aniž bych jim jakkoliv chtěl něco podkládat, se teďko chce dostat do parlamentu, no tak musí s váma absolvovat tu kampaň, pak složí poslanecký slib a nastoupí svědomí. Morálka. To znamená, může si dělat, co chce. Jo, podle ústavy ano. Podle ústavy ano. A teďko není možný, kdybyste tam ve větším počtu uspěli, že by se všichni chovali tak, jak byste chtěl. No jo, tak já myslím, že jsme se snažili vybrat jako lidi, kteří no, nemají zapotřebí jít do politiky a kteří tam jdou z přesvědčení. No já vím, no to tady vždycky se říká, pak se říká, to jsme nevěděli, že u člověka, který tam neměl tuhle potřebu, se takhle chová a tak dále. No může se to stát určitě, no. Nicméně já můžu slíbit, že se budu chovat jinak, že nebudu krýt někoho, když něco udělá špatného, jak Nečas kryl Drobila, nebo Kalousek, říkáte, jak volal tomu policajtovi, aby nevyšetřil Parkanovou. Jak to máte doma? Doma? Jak to myslíte? Spaní a tak, jako vztahy. Dobrý. Aby jsme v tom zase nelítali. Já jsem šťastně ženatý. Šťastně? Mm. No ale po druhý, ne? No, tak to se zdává. Vy jste ten dvoufázový, že jo, taky. No, tak podchovám jedny děti a teď druhou ligu zase ještě. Jako, no, nebo tak, ale tak mám reparát, no. Tak no, reparát. No ale prosím vás, tak třeba tohle, když je ta kampaň. Vaše paní je o 20 let mladší, že jo? No, přesně, no. Co ona tomu říká, že jste pořád pryč? No tak ona byla strašně naštvaná, jak jsme tehda začínali taky spolu, tu show tady, no a teďka už nějak si myslí, že je to potřebný, co dělám, že je to správný. Jako tak mě podporuje. Podporuje? A vidíte se vůbec? Určitě. Jo, určitě. Teďka je sice na dovolené s kamarádkami, ale přijde s kamarádkama, sobotu. Jo. No. No a ta kampaň to už je dlouho, ne? No, tak stříhám ten metr, no, 17 dní ještě. Prosím vás, vy jste někde říkal, že spíte 3 hodiny denně? No, tak 4, no. Dneska jdu ještě na diskotéku, do Sasazu, no, mezi mladí. Vy jdete na diskotéku? Jasně. A tam bude někde auto s koronárkou nebo něco? Byl jsem tam minule na koncertě Rytmuse a byl jsem tam do půl druhé. Debatuju s mladýma. To je jejich budoucnost, říkám. Vy do toho jdete takhle, jakože chodíte na Rytmuse, do Sasazu. No, a dneska tam bude mladý brzo bohatý, no. Host. Bude tam asi 2000 studentů údajně. A paní je s kamarádkama. Teď si zkusíme, když jste říkal, že to vaše kuře je šťavnatý, tak si zkusíme, jestli ho poznáte, jo? Aha. Mám tu dvě kuřata.
A jsou dnešní nebo ze včera? To je jedno, jedno je vodňanský. Jedno je vaše. Jo. A teď si vyzkoušíme, jestli poznáte, který to je. Aha. To není z Polska to druhé, ne? To... Hele, abych kousnete... se neotrávil. Ne, nebojte. To, tak, kdybyste měl pálení křeče nebo něco, hned to hlašte. Ale já to teď nesmím smíchat. Já myslím, když říkáte, jak je dobrý, že kousnete a víte. Příbor nemám, ale mám pak ubrousky. Tak kousněte do jednoho, pak kousněte do druhého. Kuřata rád asi, ne? Tak můžu normálně. No jak chcete. Jedno je vaše dokonce. Ten ubrousek je na obě, ty kuřata, jo? Já mám v kapse ubrousky. Jo? No to bych chtěl, jak si na tou masnou rukou vyndaváte. No a teď to... Je trošku suché. Proč si nedáte tu kůžičku? Já jsem zvýšil podíl tuku v těle teďka. Teďko se vám... Kdo vám to měří? Koncem července jsem měl 10% a teďka, jak jsem v té politice, tak už mám 16%. Jo, já měl 18%. A kdo vám to měří? Já jsem před kampaní cvičil každé ráno a teďka už to nestíhám. Jo. Dobrý. No dobrý, který je? Já myslím, že tohle, to ještě hodně řeší. Ani jedno. Teď mi řekněte, když by náhodou se stalo, že byste třeba s někým koalici vytvořili, myslíte si, že to vůbec je možný? Tak oni všichni říkají, že nás nechtějí. No já vím. Lidi říkají, že nechtějí je, takže lidi asi možná budou chtít nás. No ne, ale kdyby se někdo odhodlal, že s váma koalici by udělal. No tak musí akceptovat náš program. Jo. Nechceme zvyšovat daně. No to říkali ODSáci, pak je zvedli, že? No ne, ale já si přece nepokazím imičk. Jako já jsem z biznisu. A tam děláte všechno na podání ruky. V biznise můžete někoho podvést dvakrát. Na poprvně, naposledy a skončíte. Ano. Politik lže normálně, to je jeho profese. Ale já jsem politik jiný. Teda my. Je pravda, ostatně jsme zpátky u toho, vy říkáte, že budete krást méně. Na to bychom se mohli spolehnout. Ne, to byl překlep, to asi nějaká asistentka popletla. No, a moje oblíbená otázka je, kdybyste měl velkou politickou moc, jako to tak fantazírujeme, co byste udělal jako první? Kdybyste byl předseda vlády, nebo prostě měl velkou? Ne, tak mi potřeba, aby lidi měli nějakou kontrolu. Ne, co byste udělal jako první? Ne, tak těch věcí je strašně moc. No tak něco, co byste tak... No tak zavedl bych zákon o státní službě. To by znamená, že by se nestávalo, jak teďka Rusnoková vláda vyměnila za měsíc 100 úředníků. Ano. Proč se mění úředník podle toho, jaký politik přichází? Ale takže to by bylo asi... Majetkové přiznání, kontrola politiku, kontrolní úřad, státní zastupitelstvo, policie. To je, hele, musí být mimo vliv politiku. Jak my je kontrolujeme? Ne, ale i tu českou televizi oni kontrolují, takže my nemáme nic. Já bych u politiků navrhoval už dneska razantnější opatření. Všechny do vazby. A jenom kdo prokáže, že je nevinnej, tak pustit. Tak to nevím, jak to prokazovalo. Vy byste tam mohla dokonce dělat hlavní přísednici. A poradce. Ne, ale takže byl by to asi ne, zákon. Ne, podstatně, aby se to změnilo. Jako... Ne, ale zákon o státní službě bylo to první asi, kdybyste měl majetkové přiznání. No to je to druhý. Ztráta imunity. To je to třetí. Transparentní zákazky. A řídí stát jako řádný hospodář. Ministerstvo průmyslu nakupuje židle za 1900 korun. Já vím, to říkáte v těch pořadech hodně. No, tak ale kdyby to nakupoval někdo z jednoho místa, tak bychom ušetřili 150 miliard. A na DPH dalších 40, 50. Na židli 150 miliard? Ne, celkově. Nakupuje stát 680 miliard ročně. Kdybych já byl předseda nějaký krajské organizace vaší, a něco bych provedl. Dejte mi příklad, jak byste mě vyhodil. Pokud krajská organizace navrhne na vyloučení někoho a vy máte možnost se bránit, tak vás pozveme na předsednictvo a tam předsednictvo na základě stanoviska krajské organizace a vás rozhodne, jestli... A já bych si vyhádal, že chci mluvit osobně s Babišem.
Ale Babiš to neřeší sám. Ale já bych řekl, buď budu mluvit s Babišem, nebo to tu rozstřílí. A vy mě říkáte... Tak bych řekl, hele, Krausi, no. Všichni čekají na to, že se rozpadneme jak VVčka. Všichni na to budou čekat, že se rozpadneme. Jo, ty si něco udělal blbýho, tak buď tak hodnej a jdi pryč. Takhle, to je jak kočkování takový. A já kdybych řekl, nepůjdu. Andrej, nejdu. Lhali, tak jsem je postřílel. No tak potom normálně jako... To... Musíme to uklidit tam. No, ne, tak... Tak normálně... Budete vyloučen, no? Není, kdo by mě vyloučil. Dobře, mají to za sebou. Jsou tam krajské organizace, my fungujeme skutečně standardně. Nejsou, tam jsem to vyčistil, Andrej. Co? Ne, ne. Určitě jsou. V tom hnutí už jsme jen my dva. Ne, my dva. Ne. Tak co? Tak to jak... To by bylo blbý, kdybych tam zůstal sám, no. Proč vy? No konečně jsem teda někoho našel. No vidíte! No, Andrej Babiš!